25. zasedání Rady vzájemné hospodářské pomoci se konalo koncem července v Rumunsku. Československou delegaci vedl předseda federální vlády Lubomír Štrougal. Třídenního zasedání se v Bukurešti zúčastnili delegace z Bulharska, Německé demokratické republiky, Československa, Polska, Rumunska, Maďarska, Sovětského svazu a Mongolska. Přítomna byla také delegace Jugoslávie. Šéfové vlád členských zemí RVHP podepsali na závěr zasedání protokol, který určuje cíle a metody mezinárodní socialistické dělby práce na příštích 15 až 20 let. Tento komplexní program socialistické integrace, kolektivně vypracovaný všemi členskými státy Rady, přihlíží ke konkrétním historickým podmínkám a potřebám současné etapy výstavby socialismu a komunismu. To jsou zřejmě poslední snímky ze života generálního tajemníka Súdánské komunistické strany Abdala Chálika Mahbuba. 28. července byl tento přední súdánský komunistický činitel popraven. Z celého světa se ozývají hlasy obvinující súdánskou vládu. V Paříži, stejně jako v mnoha dalších městech západní polokoule, žádali demonstranti zastavení represálií. Ani u nás nezůstaly události v Súdánu bez odezvy. Stovky protestních dopisů a telegramů odeslaných generálu Niemeyerimu svědčí o tom, že naši lidé, stejně jako pokroková veřejnost celého světa, chápou tragédii v Súdánu jako otevřené násilí a zvůli. Také moskevští pracující se sešli na manifestaci, na které vyjádřili své rozhořčení nad tím, jak současný súdánský režim likviduje své politické protivníky. Je to neuvěřitelné, Jan Kepler se narodil před 400 lety. A přece tento učený muž, který žil po 12 let v Praze jako host Rudolfa II., dokázal už tehdy dešifrovat matematický řád vesmíru. Výstava o životě a díle Jana Keplera v Letohrádku královny Anny v Praze přináší řadu zajímavých dokumentů o tomto pozoruhodném učenci. Jak neuvěřitelně dnes zní fragment rozhovoru Jana Keplera a Galileo Galilea. Zaopatř povoz nebo loď přizpůsobenou nebeskému prostoru a pak se již najdou lidé, které neodstraší pustiny nebe. Krajské oddělení Ministerstva zemědělství a výživy v Hradci Králové uspořádalo v jednotném zemědělském družstvu Nový život v Zábědově Den nové zemědělské techniky. Snad nejvíce zaujala řezačka slámy z NDR E280. Současně probíhala komplexní sklizeň pěti kombajny. Dny nové techniky ukazují, že zprůmyslnění našeho zemědělství není jen planá fráze. V obou křídlech sjezdového paláce a na prostranství před ním se konala výstava Autoprogres 1971. Testovací stroje všech možných funkcí, nářadí, vybavení automobilů, doplňky a zařízení pro dílny a mnoho dalších věcí bylo dokladem, jak obrovský průmysl a služby vyrostly kolem automobilů. Naše nové sportovní GT Coupé vystavujeme už podruhé. Automobiloví fanoušci by jistě obětovali i horentní sumy, jen kdyby se vyrábělo.
Člověk je musí obdivovat. Jezdci Formule 1 sedají sice do svých vozů v asbestových oblecích, ale když si uvědomíte, že se řídí až 300-kilometrovou rychlostí po závodních drahách, obklopeni nádržemi, ve kterých je až 100 litrů vysoce hořlavého benzínu, pochopíte, čím je vykoupena jejich sláva. Velká cena Holandska 1971 se jela v dešti. Dvojnásob nebezpečná dráha si ku podivu nevyžádala žádnou oběť na životech. I když o srážky nebyla nouze, končily většinou tak, jak to zachytil kameraman v tomto záběru. Jen si člověk pomyslí, jakými gesty by se asi projevil český řidič v této situaci. Ano, i toto je Grand Prix, jen o něco pomalejší než Formule 1. Účastníci těchto mezinárodních závodů jsou z Anglie, Francie, Německa a Turecka. Rychlostní rekord tratě 5 minut na 75 cm dlouhé dráze. Nakonec se prosadil favorit Head of Slater a vřítil se do cíle jako první. Jezero Dřínov u Mostu se stalo dějištěm mezinárodního mistrovství Československa v jachtingu. 30 hektarů nádherného jezera na úpatí Krušných hor hostilo 140 lodí všech kategorií, sportu, se kterým je spjato slunce, čistá voda, léto a pohoda. Na pohled se zdá, že jezdit na vodních lyžích je bezpečnější než na sněhových svazích. Ovšem, kdo už jednou upadl při takovém slalomu, ten ví, že voda může být mnohdy zatraceně tvrdá. Vidíte mistrovství Německé spolkové republiky ve vodním lyžování v Offenbachu. Lépe řečeno, vidíte z něj poučení, že i mistři a ostřílení kozáci mnohdy upadnou, nebo si alespoň spálí kůži. Sparta Praha a Spartak Trnava byla první dvě mužstva, která letos vstupovala na ligový trávník. Co bychom si zapírali, Trnava měla papírově vyhrát. Prvních 10 minut hry převládala vzájemná nervozita, ale potom stačilo Spartě 23 minut, aby doslova šokovala svého soupeře i celé hlediště. První gól byl tak překvapivý, že jej nestačil zachytit ani brankář Trnavy, ani náš kameraman. Autorem druhé branky byl Veselý, třetí přidal nováček ve spartianském dresu Kára. Ve 25. minutě vedla Sparta už 3-0. Trnava pak vrhla do útoku všechno, co mohla. Když se Trnavě podařilo snížit na 3-1 brankou Adamce a na 3-2 střelou Kabáta, byla to nakonec Sparta, která uzavřela skóre na 4-2 na naší ligovou úroveň nezvyklým, takřka hokejovým výsledkem. Začátek ligy se tedy povedl.